Den. Já jsem Matouš Novotný, za kamerou je Ondra Imrýšek a my vás vítáme u dalšího dílu Bílovického měsíčníku. Jak jste si jistě už všimli, v Bílovicích vznikají nové chodníky a nové autobusové zastávky. Zatím se ovšem neví, kdy zastávky budou uvedeny do provozu. Jako už tradičně, na podzim v Bílovicích bývají hody. První hody byly hned v září, a to sokolské. Souběžně s nimi probíhaly sousedské slavnosti. 25.9. byla oficiálně uvedena do prodeje obecní trička. Můžete si je pořídit na podatelně obecního úřadu Bílovice nad Svitavou. Letos v červenci byl bílovický zpravodaj na celostátní soutěži obecních zpravodajů oceněn prvním místem. Proto jsme si připravili krátký rozhovor s lidmi, kteří jsou za to zodpovědní. Nyní bych vám rád představil naše hosty, kteří mi jsou bývalá paní šéfredaktorka Olga Uhrová, předsedkyně mediální komise paní doktorka Vendula Bartáková, pan starosta Miroslav Boháček, grafik zpravodaje pan David Winter a bývalý šéfredaktor pan Jan Horáček. Já vás tady vítám, děkuji, že jste přijali pozvání na naši debatu. Jako první věc bych se zeptal, o čem ta soutěž vlastně je, na co se ta komise, která ji vypisuje, nebo ten organizátor, který ji pořádá, na co se soustředí, když vybírá ten zpravodaj, který vyhraje tuto soutěž? Tak, jestli k tomu můžu říct já pár slov, tak je to o tom, že oni to dělí nějak procentuálně. Každý rok vlastně se tam přihlašuje zhruba 350 až 400 jak obecních, tak městských zpravodajů a oni vybírají na základě několika kritérií. Jedno je samozřejmě grafický design, další je pak obsah článků a jedno z takových výběrových kritérií je i jak ten zpravodaj jakoby vypadá, jestli má, my třeba máme zajímavý to, že máme tam jakoby hlavní téma. To spoustu zpravodajů jakoby nemá. Takže to byl taky takový ten bonus a to oceňuji u každého vlastní zpravodaje, který hodnotí. Mojí další otázkou by bylo, je nutné se do této soutěže nějakým způsobem přihlašovat, nebo ve chvíli, kdy obec začne vydávat obecní zpravodaj, tak je automaticky přihlášena do této soutěže? Ne, automaticky přihlášena není. Samozřejmě těch obcí je 6250, takže by automaticky, kdyby každá obec vydávala nějaký zpravodaj, tak to vyhodnocení by trvalo asi půl roku, si myslím. To znamená, že každý rok vlastně katedra politologie evropských studií Filozofické fakulty Univerzity Palackého a Civipolis občanské sdružení a Angelus Aureus občanské sdružení vypisuje vlastně soutěž o nejlepší obecní a městský zpravodaj. Takže musí se to sledovat a musí se prostě v danou dobu, což je během zhruba dvou měsíců, se podat přihláška a poslat vždycky dva zpravodaje z toho předešlého roku. Podle mých informací toto nebylo první ocenění, které se našemu zpravodaji dostalo. V jakých letech jsme dostali a na jakých místech jsme se umístili? Tak určitě to nebylo jenom jediné ocenění, těch ocenění bylo několik. První ocenění, jak jsme na tom vlastně říkali, bylo v roce 2012, kde jsme vyhráli první místo. Pak jsme vlastně rok vynechali a posílali jsme zase zpravodaj v roce 2014, kde jsme vyhráli vlastně třetí místo. A pak jsme zase nějaký rok vynechali a posílali jsme zase v roce 2017, kde už jsme zase vyhráli první místo a kde už nás tam teda docela znali v té soutěži. A naposled jsme to posílali vlastně tento rok jako za minulý a tam jsme zase vyhráli první místo. Takže když jsem tam byl na předávání, vlastně, tak nám říkali, že jsou rádi, že držíme pořád ten vysoký standard a že to pro nás bude opravdu těžké, protože ty zpravodaje ostatních obcí se postupně dorovnávají, což co graficky, tak to i textově, takže jsou zvědaví pak za nějaký ty roky, kdy se budou hlásit znovu, jak to bude u nás vypadat. A já doufám, že se vymyslíme opět na prvním místě a ten standard budeme držet.
Kdy se plánujete znovu účastnit soutěže? Hnedka tento rok? A nebo zase nějaký výrok vynecháte? Ne, myslím, že bychom vynechali asi 2 roky a za ty 2 roky bychom to zkusili znovu. Já bych se zeptal teďka, od kdy tak jakože v řádu let vychází Bílovický zpravodaj, a tuto otázku bych ještě upřesnil tak, že vlastně první místo jsme dostali tady za paní šéfredaktorky Olgy Uhrové. Já bych se chtěl zeptat, bylo to velkým překvapením, nebo jste to očekávali? No, bylo to překvapení, protože jako jsme začali jako redakční rada, neměli jsme žádné zkušenosti, takže jsme se snažili, aby ten zpravodaj vypadal hezky, aby teda se líbil lidem, aby tam byly zajímavé informace. No a vlastně díky starostovi jsme byli přihlášeni jako obec Bílovice, takže tím, že to, že jsme vyhráli, to byla velká radost, že jo, a bylo to překvapení. Jak často ten Bílovický zpravodaj vychází? Má to nějakou pravidelnost? Dávají se další termíny, kdy vyjde další časopis? Anebo se tomu nechává volný průběh, jak se stihnou nachystat materiály a jak se napíšou články? Tak vychází 4x ročně, takže ve 3., 6., 9. a 12. měsíci. Velmi pravidelně. Co tam může trošičku nějak kolísat, tak jsou dny, kdy to přesně vyjde, jestli je to 2. týden nebo 4. týden v tom měsíci, ale tak nějak. Velmi pravidelně. Já bych k tomu si dovolila říct teda něco, že tak to, jak bylo řečeno Honzou Horáčkem, tak vychází 4x ročně ten zpravodaj od roku 2007. Po volbách 2006 došlo ke změně toho zpravodaje na formát dnešní. Předtím vycházel malinký formát, teda malinký A5, já jich tady pár mám. A takže vlastně, když se začal vydávat zpravodaj v této podobě, bo ne, to říkám špatně, v této podobě velikosti, tak hned začal vycházet 4x ročně. Když už jsme u té podoby toho zpravodaje, určitě jsme si mohli všimnout, že nynější zpravodaj, který je zaměřený na fotky, tak je barevný, což předtím nebývalo tak pravidelné, většinou byla barevná pouze titulní strana. Já bych se zeptal předsedkyně mediální komise na to, jak je, o kolik je složitější ten barevný a dražší ten barevný zpravodaj vydávat, a pana grafika bych se zeptal, jestli se nějak mění způsob, kterým vy musíte zasahovat do úpravy toho časopisu. My jsme nad tím několikrát uvažovali komise. Tady ty první obrázky z toho roku 2007 vždycky byly ty titulní strany barevné, ale zbytek byl, myslím si, vždycky černobílý, ale možná, že ne. Vlastně tady jsou barevné fotky třeba z roku 2007. My jsme se potom zpátky vrátili po, myslím, že asi po volbách 2010. No. 2010 jsme se vrátili k černobílé úpravě a barevný jsme tam měli vždycky jenom určitý pasáže a měli jsme i recyklovaný papír, chtěli jsme ukázat, že jako obec jde jakýmsi trošku jiným směrem, a nechali jsme jenom ty barevné titulky. Tady tento zpravodaj je mimořádný kvůli tomu, že je to fotografické číslo, a chceme se zase jako komise pobavit, jestli má vůbec smysl do budoucna ty barevné fotky v tom zpravodaji mít. Proč to není úplně jednoduchý, řekne David. Jako ve zpracování toho zpravodaje, jestli je černobílý nebo barevný, po grafické stránce není žádný dramatický rozdíl. A ta pragmatičnost je především v tom, že většina nebo větší obsah toho zpravodaje tvoří amatérské fotografie, kde ta kvalita není úplně ideální a ta černobílá fotka snese přece jenom víc. Jo, není tam třeba tak hledět na tu kvalitu. Nemluví o tom, že těch fotografií nikdy není dostatek, což je odpověď na to, jestli do budoucna to může vycházet do barvy. Samozřejmě může, technicky to problém není, ale je to spíš problém obsahový, kde získat dostatek těch fotografií. Protože tohle speciální číslo je 70% naplněný fotkama, které přišly do té soutěže.
Ono jí sice přišlo hodně, ale nepředpokládám, že bychom tím mohli vybavovat ten zpravodaj ještě dalších třeba 5 let. Vždycky zpravodaj jako nové číslo se chystá celé ty 4 měsíce, na které to vychází, a na, jestli se na, 3, pardon, a jestli se na něm podílí celý tým redakce, anebo jestli máte nějakým způsobem rozdělené ty díly mezi sebe a nedělá každý díl. Od začátku je to práce všech. Jo. Vždycky je tam, myslím, že nás začínalo 5 až 7 stálých redaktorů, kteří se nějakým způsobem rozdělí, co budou dělat, ať už v rámci toho tématu nebo v rámci toho zbytku. Kdo osloví koho, kdo si vybere, co. Já třeba dělám takové ty věci ze zastupitelstva, šéf-redaktor oslovuje všechny ty spolky, má na starosti úvodník, má na starosti i úvod do tématu a samozřejmě potom vybírá články, které třeba se musí zkrátit a oslovuje ty autory, zkraťte to na tolik a tolik znaků, anebo promiňte, třeba tahle reklama se nevejde, dáme ji až příště, komunikuje vlastně s těmi autory. Jinak redaktoři se snaží vždycky dodat něco do tématu, anebo to mají třeba přiděleno. Pokud nemůžou, tak samozřejmě jako je do toho nenutíme. Je to dobrovolnická práce. Já bych chtěla na konci poděkovat všem, kteří se už od začátku účastní celé té přípravy. Určitě na to má velkou zásluhu tady paní Olga Uhrová, která nastavila tu laťku a i když potom odešla, už říkala, že nemá ten elán, tak ten elán přidala těm ostatním, kteří se do toho jaksi dali s vervou, dali do toho celý srdce, i když nikdo nejsme povoláním, kromě Davida, který je grafik, tak nejsme povoláním redaktoři, děláme to prostě čistě z toho, že nás to baví a že chceme pro Bílovice něco udělat. To je obrovský kus našeho srdce, jo. A to myslím, že je na tom zpravodaj vidět. Takže já bych chtěla poděkovat jmenovitě tady Olze Uhrové, potom Honzovi Horáčkovi, který to po ní převzal, i když se mu do toho vůbec nechtělo. Potom krátce i Marii Štefanidesové, která se toho sice zhostila, ale protože to byl pro ní opravdu tak nelehký úkol, že nakonec jsme to ukončili. A teď nově šéfredaktorovi Pavlu Kováčovi, který se toho zhostil a doufám, že půjde ve stejný šlépy. No a potom samozřejmě redaktorům, kteří se s námi drží v podstatě celou tu dobu, kdy ten zpravodaj dostal to první místo, tak od té doby s námi spolupracuje Jana Skládanková, která nám dělá potom i takový ty postprodukční práce, štinářský vlastně. A potom Karla Hrabalová, která dělá redaktorku, vždycky má takový dobrý postřehy. Dál Honza Horáček, který teďka dělá šéfredaktora, teda dělal šéfredaktora, teďka dělá jenom redaktora, neutekl nám úplně. Přidal se Martin Šerák a teďka nově pan Lata a paní Lenka Šeráková, kteří jsou s náma asi 5,5 roku a myslím, že jsou dobrým přínosem. Takže ještě jednou děkuju všem. Já vám moc krát děkuji, že jste si našli čas na tuto debatu, na tento rozhovor. Jmenovitě našimi hosty byly bývalá šéfredaktorka paní Olga Uhrová, předsedka mediální komise paní doktorka Vendula Bartáková, pan starosta Miroslav Boháček, dvorní grafik David Winter a bývalý šéfredaktor pan Jan Horáček. Já vám moc krát děkuji a doufám, že se uvidíme někdy v dalším díle. Naschledanou. Nemůžu to říct úplně přesně, ale mám schované zpravodaje i ty staré, už letité, a tady je jedna ukázka jako taková předzvěst zpravodaje, je to informace o dění v obci samozřejmě a je to jenom takovej letáček. Pak začal vycházet s tímto logem zpravodaj, vycházel Leta zhruba tak 2x ročně a pak došlo ke změně obecního znaku a tento zpravodaj je poslední. Pak už začal vycházet ten, kde jsem teda se stala s tou šéfredaktorkou a ten byl po těch volbách 2006, výjimečně vyšel v lednu 2007. Pak už vycházel vždy v březnu, v červnu, v září a v prosinci. A nyní nám už zbývá pouze podívat se na to, co nás čeká v následujícím měsíci.
úterý 8.10. vás zve rodinné centrum Žirafa na akci s názvem Výchova chlapců. Vstupné je 100 korun. 10.10.2019 od 14 do 18 hodin budou na Těsnohlídkově náměstí před obecním úřadem probíhat farmářské trhy. Oddíl kopané Tojo Sokol vás zve 16.11. do Sokolovny na DJ Borise. Uslyšíte jak hity nové, tak i staré. To je z dnešního dílu vše. My se na vás budeme těšit u dalšího dílu, sledujte Bílovický Instagram a nashledanou.
Yeah!
chtěl, aby se rozešli, co třeba tehdy nebylo možné. Ale u nás, u Národního divadla u Nové scény, jsme se hleděli rovněž příslušníci u bezpečnosti a lidi, kteří stáli na tramvajové zastávce u Nové scény, poklidně, velice poklidně, tak jakoby najednou z ničeho nic se na ně tyto bezpečáci vrhli a mlátili o pušky hlava nehlava staří mladí. Bylo jim to jedno, nahnali je do toho festivalu, tam Mezinárodní divadlo a Novou scénu a to se opakovalo asi dvakrát nebo třikrát. Vyzýváme proto studenty, pedagogy k týdenní protestní stávce. Zároveň žádáme vytvoření vládní komise, která vyšetří tento brutální policejní zákrok. Věříme, že každý, komu není lhostejný stav a vývoj naší společnosti, se připojí k tomuto vynucenému, ale zásadnímu kroku. Připojujeme se k výzvě studentů ze dne 18.11.89, ve které vysloví požadavek na vytvoření zvláštní vládní komise, která vyšetří tento brutální zákrok. Jejich požadavek plně podporujeme a obracíme se na všechna československá divadla. Vyzýváme vás, abychom se připojili k týdenní protestní stávce studentů tím, že v tyto dny místo naplánovaných představení přečteme naše stanovisko k těmto událostem a nabídneme divadelní prostory široké veřejné diskuzi. Dobré odpoledne, či spíše časný podvečer, vážení televizní diváci. Jsme tady na Václavském náměstí, jak vidíte, v podmínkách poněkud polních, takže začátek našeho vysílání například kameraman tak trochu křičel. Vidíte, jaká je tady situace. Československá televize má momentálně dva přenosové vozy, to znamená 6 kamer, jedna nebo dvě kamery jsou tady u sochy svatého Václava, další kamery jsou uprostřed Václavského náměstí a v jeho dolní části. Pokud jde o počet lidí, netroufám si ho odhadnout, jsem tu mezi lidmi nevidím až dolů, ale zdá se, že Václavské náměstí je v podstatě plné. Pokud jde o to, co se děje tady u Václava, přečítají se tu různé petice s různým obsahem, je třeba říci, některé s radikálními až velmi radikálními požadavky. Nakonec to asi sami vidíte na plakátech, které jsou jak na soše svatého Václava, tak v rukou lidí. To by bylo pro tuto chvíli z Václavského náměstí vše. Přihlásíme se vám za několik minut znovu. Konec. Tuto sobotu v 8:30 je v chrámu u svatého Víta svatořečení Anežky České. V tuto dobu se můžeme dostat na Pražský hrad. Přátelé,
Ale upozorňujeme vás znova, že pan předseda vlády Adamec slíbil, že proti občanům v Praze nebude nějakým způsobem žádnou silou zasaženo, když zachovají klid. A tady se mnou jsou připraveni pražští herci, kterým teď nadchází chvíle, kdy hrají roli, o které ještě možná nedávno nevěřili, že jí hrát budou, která je nadmíru závažná. Povězte mi, co je takovou poslední aktivitou Svazu dramatických umělců, o které víte? Já jsem hrozně šťastný, že po pěti dnech konečně můžeme promluvit k divákům mimo pražským, prakticky do celé republiky, protože od soboty naše divadla pražská stávkují a svoje jeviště dáváme k dispozici diskusi s pracujícími. Večery jsou to nádherné atmosféry, kde se čtou prohlášení a jsem opravdu rád, že teď konečně se diváci v celé republice mohou dovědět, co se tady všechno v Praze děje. Jsme připraveni hrát kdykoliv večer, pokud se splní určité podmínky. Můžu se něco zeptat? Vy jste vlastně svědky těch diskusí. Jak probíhají? Naučili se lidé diskutovat nebo umí to? No, tak naučili. Tak u nás, protože naše divadlo konkrétně je poměrně dost velký, takže diskuze je obtížná. V menších divadlech se diskutuje. U nás se v podstatě na každý večer připravuje komponovaný program, který děláme, ale chci říct tolik, že se plně solidarizujeme se studentama, že jsme v našem prohlášení, který vydalo naše divadlo Vinohradský, dnes se ztotožňujeme se závěry občanského fóra a vyzýváme diváky v celé republice, aby se zajímali o to, co se tady v Praze děje. Já bych se zeptal ještě na jednu věc. Ozývají se hlasy, které říkají, že tato aktivita je namířena proti přestavbě, proti socialismu. Co o tom soudíte vy? V žádném případě, určitě ne. Jsou to požadavky, které, jak říkám, když budou splněny, tak my okamžitě odstávku upustíme. Děkuji vám za rozhovor a předávám slovo režii. V krátké chvíli tedy po druhé s pražskými herci. A pro vás taková otázka, jak vypadá situace v Národním divadle? V Národním vypadá trošku odlišně než všude jinde. V Národní divadlo je zavřeno obě budovy, vlastně všechny tři budovy jsou zavřeny, takže nám nezbývá nic jiného, než abychom splnili usnesení všech odborových schůzí 2300 zaměstnanců Národního divadla. Tak my umělci chodíme do divadel našich kolegů, do jiných pražských divadel, dělíme se na malé skupinky a z prken sousedních kolegiálních souborů děláme v podstatě to samé. My třeba zrovna včera jsme byli v ABC, kde tady kolegyně Galatíková uvádí své besedy v rokoku. Já bych chtěl říct, že neznám povolání, které by lidi dělali tak rádi jako herectví, čili to, že my nehrajeme, není žádný s prominutím flanc, ale je to smutné i pro nás, že taková situace nastala a strašně se těšíme, až budeme moct znovu zase svým divákům hrát. Atmosféra je ohromná. Divadla jsou plná diváků, kteří přišli na původně plánované představení a navíc lidí, kteří mají zájem povídat. Vy jste se tady ptal, jestli už umí diskutovat. Bylo by krásné, kdybyste byl takové situaci přítomen. Viděl byste, že to umí a že po těch mnoha a mnoha letech, kdy se nedostali k žádnému možnému se k němu nyní dostávají. Nikde tam není situace na borcení něčeho pozitivního v této zemi. Volá se po dialogu, mluví se o tom, jak podporovat studenty, mluví se o tom, že se nikdy nesmí dopustit to, co se stalo 17. listopadu. Věřte nám, diváci mimo praští, že to tady nejsou žádné skupinky zmanipulovaných lidí. Jsou to občané a studenti této země, vaše děti, vaši studenti, kteří mluví překrásně a všechno, co říkají, je pozitivní a konstruktivní. Končíme!
Občanské fórum existuje teprve od neděle. A ač jeho prohlášení se díky bohu hodně rozšiřuje, přesto ještě není každému jasné, co si toto fórum vytučilo za svůj cíl. Proto informaci o práci fóra pronese spisovatel a dramatik. Say.
Praří svatá Anežka nám svou obětavostí a láskou dala obdivuhodný příklad k následování Krista, milovala svůj národ, sklánila se ke slabým a ubohým, smizovala znesvázené. Prosme tedy spolu s ní. Za církev u nás a ve světě, aby v ní slabí a ubozí našli svůj domov, Pána prosme. Pane, bratři a sestry, právem ode mne očekáváte slovo k současnému dění v naší vlasti. Napsal jsem svoje stanovisko, poselství všemu lidu Československa a za jeho každým slovem stojím. V této důležité hodině zápasu za pravdu a spravedlnost v naší zemi jsem já i katolická církev na straně národa. Připomínáme si Kristova slova, blahoslavení, kteří lačnějí a žízní po spravedlnosti, neboť oni budou nasyceni. Nikdo z nás by neměl zůstat stranou, když jde o lepší budoucnost národa. Prosím vás, abyste v tyto dny spojovali odvahu s moudrostí a odmítali cestu násilí. Myslíme zvláště podle příkladu svaté Anežky Přemyslovny na modlitbu, která provází naše desetiletí duchovní obnovy národa. Bože, osvoboď nás pravdou a obnov tvář naší vlasti, celé země, celého světa.
tuto chvíli bylo oznámeno, že bude hovořit Václav Havel. Vážení přátelé, právě jsme se dozvěděli složení předsednictva a sekretariátu ústředního výboru KSČ. I když některé z nejkompromitovanějších osob, jejichž bezpodmínečný odchod jsme žádali, byly odstraněny, jsme novou personální sestavou našich nejvyšších stranických orgánů hluboce zneklidněni. Někteří z těch, jejichž odchod žádáme, stále v těchto orgánech zůstávají a lidé, kteří jsou do nich nově zvoleni, v nás vyvolávají pochybnost, že jsou schopni pochopit krizi v naší zemi a rychle a důkladně ji řešit. Vyzýváme všechny občany, aby co možná nejvýraznějším způsobem manifestovali svou touhu po demokracii generální stávkou vyhlášenou na pondělí 27. listopadu od 12 do 14 hodin. Generální stávka 27. listopadu by se měla stát skutečným všenárodním neformálním referendem o vedoucí úloze jedné strany. Personálními obměnami jsme byli už tolikrát podvedeni, že se něco takového nikdy nesmí opakovat. Vytrvejme, buďme obezřetní, stupňujme svůj tlak na vládnoucí kruhy. Je to jediný možný způsob, jak dosáhnout toho, aby se po otevřené dvoře otevřeli do kořán. Před letošním 21. srpnem jsem řekl, že ještě nenastal okamžik, kdy jde o vše a je třeba vložit do hry celé své srdce. Mám pocit, že takový okamžik nadešel dnes. Přátelé, pravda a svoboda musí zvítězit. Předávám slovo opět na tribunu. Učitele Ludovíta Guriču ze Sence, který přivezl poselství učitelů základních škol na Slovensku. Drahí Pražania, bratia Česi a Moravania, prinášam vám vrúcne prejavy solidarity učiteľov Štefánikovho národa, učiteľov zbavených miest a diskriminovaných, ktorých rehabilitáciu dnes žiadame. Roky nás nútili klamať deti, falšovať dejiny. Nedonútili. Dôkazom toho je tento dnešný deň, keď vďaka našim zverencom dnes sa rodí nová demokracia. Sme hrdí na vás, naši bývalí zverenci, a sme radi, že sme vás nenaučili len čítať, písať a rátať, ale aj premýšľať a ľúbiť slobodu.
jsme s vámi a vedno s vámi voláme, to známe, čo Slováci volají vždycky, keď je zle. A ty morho, dětvo mojho rodu, kto krát mou rukou sjahne na tvoju svobodu? A čo jí tam dušu dáš v tom boji divokom? Mortilen a vol nebyť, ako byť otrokom. Mělo s námi jednat vedení KSČ dnes večer s Občanským fórem před televizí. Přišla zpráva, že s námi chtějí jednat na nízké úrovni. Členů UV KSČ... Mají s námi jednat členové ústředního výboru strany, představitelé organizací Národních fronty a podobně. My chceme mluvit jedně s předsednictvem strany. Mé původní povolání je dramatický autor a proto bych teď rád uvedl na jeviště své kolegy herce. Jiřina Bohdalová! Jaromír Hanzlík! Ilja Prachař! Ondra Pavelka! Petr Čepek, Vlasta Chramostová, právě dorazil Josef Kemr. Krásný je vzduch, krásnější je moře, krásný je vzduch, krásnější je moře. Co je nejkrásnější, úsměvavé tváře. Co je nejkrásnější, úsměvavé tváře. Pevný je stůl, pevnější je hora. Co je nejpevnější? Ta člověčí víra. Co je nejpevnější, ta člověčí víra. Pustá je poušť i nebeské dálky. Co je nejpustější? Žít život bez lásky. Co je nejpustější? Život bez lásky. Mocnější je právo. Co je nejmocnější? Pravdomluvné slovo. Co je nejmocnější? Pravdomluvné slovo. Velká je zem, šplouchá na ní voda. Co je však největší?
ta lidská svoboda, co je však největší, co je však největší, ta lidská svoboda. Nejznámější političtí vězni byli včera a dnes propuštěni. Jsou to doktor Jan Čarnogurský, Ivan Martin Jirous, Jiří Ruml, František Stárek, Petr Úl a Rudolf Zeman. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Z oblohy mrak zvolna odplouvá a každý sklízí sedbu svou. Modlitba má ta, ať promlouvá k srdcím, která zloby čas nespálil, jak květy mráz, jak mráz. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí.